Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového speciálního vánočního dílu mého pojebaného pořadu Míchanica. Dneska opět s hostem, s fotbalovým mágem, s youtuberem z kanálu The Top, s Vojtou. Čo, kde to ahoj. Jsou? Pojď sem, ve sklepě, vole, my tě unesli trošku. Ty máš, kdo by neznal, fotbalový kanál, řekl bych jeden z takových jako nejsledovanějších v Československu. Zaobíráš se čím přesně? Hraješ FIFU, komentuješ ligy nějaké národní? Tak, je to víceméně ta FIFA, pak nějaké fotbalové kvízy a tak nějak se snažím komentovat to dění okolo, ale ne vždycky se mnou ti lidi souhlasí úplně. No to je v pořádku, musíš být trošku kontroverzní. Mimochodem, Vojta mi zařídil 100 000 odběratelů, protože jsem to sbíral tak nějak pomaličku, on se změnil kde ve videu a já jsem se ráno probudil a měl jsem 100 000 a vůbec jsem se nepočítal, takže ještě jednou ti za toto díky i tvoji komunitě fotbalové. Nemáš zač, Petře, to bylo málo. A Vojta už taky za chviličku hitne 100 000, takže kdo byste chtěl přispět, určitě dejte odběr. Na konci videa si o tom ještě povím. Mimo jiné, jsi z Moravy a máš velice kladný vztah alkoholu, nebo velice kladný, piješ hořálku třeba. Tak dám si, mám za sebou 7 roků v kroji. Chodíš v kroju. Tak. A to obnáší hlavně chlastání, kdybyste nevěděli. Tak zhruba se to dá popsat, no. No a my jsme to o tobě moc nevěděli, protože tvůj kanál je velice alkuprostý. No a v souvislosti tady s tím tvým kanálem jsem vymyslel jeden tematický drink, který se bude jmenovat VAR. Pojď to vysvětli divákům, co neznají fotbal, co to je VAR. VAR je vlastně, dá se říct, videorozhodčí, tak něco jako znáte video v hokeji. Videoassistent, referee. Tak ano, je to vlastně to samé jako v hokeji, když je nějaká sporná situace, kdy rozhodčí potřebují poradit, tak od toho tam je nějaký počet kamer a nějaké další systémy, které by jim měly pomoct, ale jak moc dobře víme, tak naše liga tady toto moc jako zatím nezvládá. Ano, no a je to takové kontroverzní a proto i ten drink bude tak trošku kontroverzní, doufám pro tebe, protože VAR, jak už ta zkratka napovídá, Vojto, si myslím, že by to mohla být vodka. Vodku můžete použít jakéhokoliv vole způsobu. Já tady mám zase s tím dětským nalévátkem kurevským. Ale aspoň investoval do mě, že to není Božko. Jo, to jsem ukradl. Vodka, to je od V, druhé písmenko je, Vojto, A. A. Tuším, znám tušíš, asi jenom jeden alkohol. Tušíš, taky znám jenom jeden alkohol a proto tam samozřejmě musí být, bude absint. Absint můžete použít zelený, červený, jakýkoliv procentní. My tady máme náš oblíbený 60% zeleňáček. Po jednom panáčku. To nám hezky načechrá PR-ka, Vojto. Co? Co? Asi já si myslím, ano. Že na rozjezd je to docela jako, tvrdá hra. To bude trochu zakázané uvolní, ne to je hokejové, počkej, nějakou jinou terminologii. To bude asi vystavení do offside, do obrany, myslím, takové no. Trošku, ale líbí se mi ta barva zatím. Kdyby se měl použít VAR, taková tematická. Já myslím, že trochu malá domů to bude. Vojto dom. Jak vidím, kolik toho tam je, tak možná je velká. No a Erko, rum. Nemám tady, omlouvám se. Patriotu Mincichohradecký, už jsme všetci vyslopali s Peťarem, ale mám tady Nivnický a také s plachetnicou, tak nevím, všetci použijou plachetnicu, aby se v tom piča vyznala. Na tohle je jeden můj nejméně oblíbený alkohol. Ano, rum. To jsem velmi rád, protože použijem ve všech drinkách. No. Musím ocenit barvu. Barva je velice zvláštní, myslím si, že to takhle vypadá fotbalové hřiště po konci zápasu v prosinci. Tak. Víš, jak je tak, to blacko takové to rozmrdané, jak je to rozjebané od těch kopaček a jak tam jezdí a těch šulíní vole po prdeli. Nebo hřiště v Jalubí celý rok. Zdravíme do Jalubí pana správce, ten ti zašla prdel, až tam bude. My jsme tam dostali 5-0, to stačilo. Tak to je pojď. Tak dámy a pánové, drink VAR, video assistant referee. Bude to štípat? Bude. Pije se to nahmed, jo, prosím. Já jsem vysledoval za ty díly, tak. Že už to tady tak probíhá. Jsi znalý. Tak jdeme na to. Na zdraví, dámy a pánové. Oh. Čekal jsem to horší teda. Ty jsi kokot, vole. Co ty jsi za zrůdu, vole? Ten rum tam není cítit, to je pro mě v pohodě. Je hovado, vole.
To je dobrý, dokud tam není cítit rum. Ty vlastně říkáš, že piješ jenom gořálku, že nepiješ pivo, víno, jenom gořálku. Pivo jo, ale víno vůbec, no málo, velice málo. A kolik tak jako vypiješ ty gořálky, když jdeš tak jako posedět s kamarádama, to vypadá, že třeba půl litra, vole. Tak když jsou jako hodně silné večery, tak bych to možná dal, ale jako zase tak do takový extrém nechodím. S tebou to ani nehlo, vole. To možná je toto, kurva, já jsem zase pobluhl z toho. Asi sedla. Tak si to zapamatuj, může to být tvůj oblíbený drink. My tady hodnotíme určitě výš od 1 do 5 hvězdiček. Kolik bys hvězdiček dal tomuto drinku? Já si nechám rezervu, kdyby náhodou bylo něco lepšího, tak dáme 4. Mně to jako upřímně chuťově nepřišlo vůbec špatné. Jo. Ono je to silné teda dost, ale jako chuťově to nebylo tak hrozné. Dobře, chuťově možná ne, ale je to dost silné. Já si musím přiznat, že už piju třetí den v kuse. Já musím dát 2 hvězdičky. Já jsem trénoval včera tím tatranským čajem zlehka, tak asi, jo, asi se to projevilo. Jo, ty jsi vyžral půl litra tataráku, vole, tatraňáku. Já vím, že ty jsi veliký fanoušek mého pořadu Míchanice. Často tam píšeš drinky, který bys chtěl, abych umíchal. A jeden drink, který si mi tam poslal do komentářů, velice škodolibě okomentoval slovy dobrou chuť a příjemnou noc na hajzlu. A já bych rád, aby si tu svoji vlastní medicinku si taky ochutnal. Je to, dámy a pánové, drink, který se jmenuje Žlutá ponorka. Žlutá ponorka, vojto. Proč žlutá ponorka, jak jsi na to došel a z čeho se to skládá? Říkej, já budu nevím, míchat. Kdo, jako název je mi jasný podle barvičky, aha. Ponorka nevím proč. No protože a byl to jsem, ponoří, jasný. Asi, ale byl jsem jednou svědkem toho, jak si to nechal jeden známý namíchat. Normálně na baru, došel normálně, na hospodě, ano, jednu normál. Žlutou ponorku. Jako následně si pak koupil 3 vaničky jahoda, 3 ještě šampáně, takže to bylo jako zajímavý večer s ním, ale tohle byl jako tak největší musel, extrém, co předvedl. Ten jsem se 100% posral. Tento drink se, dámy a pánové, v originále míchá do půl litru, nebo ano. Do větší sklenice, což my ale dělat nebudeme, protože dobře. To bychom nepřežili. Máme toho ještě pomoc. Ale, jestli si to dobře pamatuju, tak by se měl skládat ze 2 panáčků vaječného koňaku. Ano. No možná ten poměr může být jako libovolný, ale tak, určitě je to vaječný koňak. Určitě je to vaječný koňak. Dal bych to asi po jednom. Dám, možná po jednom uvidíme. Uvidíme, co to udělá. Dáme jeden vaječáček. To je takové správné vánoční pití. Tak, to je tematické. Už na mě jde ta nálada, Vojto, úplně, co ty? No cítím se jak pod stromečkem před 10 rokama. Tak co dál? Potom přichází na řadu V ze slova var, tedy vodka. Okay, vodečka. To aby to mělo trošku grády, že? Tak, aby to nebylo jenom tak slabučky, vaječňák má kvůli 15%, že? to by byla slabota. Tento, ano, 15%, takže vodečka 40. A následuje další důležitá ingredience, ano. Kterou jsme museli zakoupit. Tonik. Další je teda tonik. Máme tady originál, nebudu dělat samozřejmě jako reklamu, ale je to ten nejlepší určitě, co jde sehnat. Oj, pozor, Peťo. Že jsem to měl asi v batohu, vole. Tak a to se tak jako doleje, jenom tak, tak jako podle oka, decentně to píše doleje. Píše se jako 3 decky, ale asi je to podle té. Tak ono, jak se to bleje do půl litru, tak tady se to těžko odhaduje. To zase moc nezřídíme, to bude slabučké. A nahoru, aby to bylo zajímavější, tak se přidává šlehačka. To je hovado. No dobrá, takže normálně klasická šlehačka ve spray. Taky si zrovna pouštěl do huby, když byl malé děcko. Ano. Jo, šlehačka, ty neměl jsem ho hodně dlouho, to bude hodně vánoční. Ve spray šlehačku jsem neměl. No a normálně to mám do toho najebat. Jo, najeb to tam. Opo jakože co? Asi to zase nepřeháním, tak no. Ty jsi tady toho úplně zhostil, že? Tohle se nesmí dělat právě, ty vole. Musíš to opláchnout pod vodu, pak to splesniví. Ano. A plesnivou šlehačku nemá nikdo rád. No, vypadá to velice vábně, jako řekl bych, ty vole. A já si myslím, že by to chtělo ještě maličko rozdobit. Tak, maličko ano, zakápni to lehce. Já si myslím, že jsme za takový jako zmrzlinový dort, ty vole, skoro. Jo, ono to nevypadá vůbec to špatně, vypadá, že? Jak se na to dívám. Naopak, to tady lidi budou muset vyfotit, vole, asi. Teď je mi normálně líto to, co se s tím má udělat, jako. Co se s tím má udělat? Promíchat to. To se musí promíchat? Má se prý. No asi jo, protože jinak by to nešlo pít, že? Prosím. Podle toníka, který si to nechal namíchat, se to má promíchat. Jo? Ano. Toník vě? Toníka budeš muset pozdravovat. Nevadí. Já mu to pustím pak. Jo? Tak jo, tak zdravíme Toníka. Možná nás dali moc šlehačky. Možná jo, ty vole. Ježíš, to je tak fluffy, hezky. Ale je to pěkné, že? Je to nádherné. To nevím, si promíchám ještě tak. Na divoko. To jak chceš vypíček, to je to úplná nejde, konzistence. Ukaž. Ježíš Maria, to vypadá teď. Teď to vypadá teda hrozně. Ty máš si snad odžeru trochu, no.
A šlehajda s vajíčkem dobrá, ne? Dobrá, ty vole. Jako toto, že bys si namíchal pod stromeček. Jo, a bych to rozbalovat dárky. Trochu mi to přesto, jak kdyby rozdělilo v půlce. No. Nevím, jestli to udělalo jenom mě, nebo i tobě. Ne, ještě máš ne. Lepší promíchané možná. Možná, ale tak ještě tomu dáš. Ještě. A, jo. To vypadá jak nějaké nepovedené latte. To je jak nějaké smoothie, ty vole. Já jsem říkal, to vypadalo, když jsem to viděl v originálu, to vypadalo jak banánový shake z Macu. Ty vole, to tak vypadá. Tak dámy a pánové, žlutá ponorka, a.k.a. Vojtova vlastní medicínka, doufám, se s tou posadeš, ty kurva. Na zdraví. Musíská jak od piva. Piče, ty mě tady zahambuješ dneska, vole. Do tebe to padá jak do kredence, ty kurva. To bylo slabé. Jo, ale to jako na objem, víš? Objem, jo, objem. Objemovka docela. Objemovka. A ty dáváš takové šejky, ne? Vidím. No. Jdeš objem, vole. Dobrá, hele, jako nevím, co to s náma udělá, ale... Chutě to vůbec nebylo zlé. Vůbec ne. Překvapilo mě to. Tady na to si nechával ten prostor na tu pětečku, nebo? Ne, jako na tu pětečku to asi není. Není to na pětečku, ale na ty čtyři hvězdičky bych to viděl taky. Jako. Já budu souhlasit, já bych tomu dal taky čtyři hvězdy. Je to dobré. Jo, překvapivě, já jsem čekal, že to bude větší humus. Jako. Ale něco se ve mně děje teďka. No teďka si to tam potýká s tím videorozhodčím asistentem, skurvený. No a poslední drink, tentokrát si dáme nášup, když teda už je to tak nějak jako vánoční. Tak si spolu namícháme drink, který není úplně debilní. Prostě je to jako jeden z takových nejnormálnějších drinků. Je takový vhodný velice na Vánoce. Já jsem zjistil, když jsem to dával na Instagramu na storyčku, že hodně lidí už si to doma dáváte. A je to jeden z vašich tipů v komentářích pod videem, tak za ním děkuji. A ten drink se jmenuje Bezdomovecké Baileys. No a to je velice jednoduché. Vezmeš si salko. To prostě, jsem vydal užičku za mladá. No ano, proto si tak dobře stavěný teďka. No, to je prostě normálně kondenzované mléko, jak se tomu říká. Ano. Je to slazené, je to sladké, jak cecek, jak pikao, nebo jak se tomu říká v té tubě. To je tubě, možná dokonce to samé, masat. Není. Ne, možná je to samé, jenom oni to dají do tuby a desetkrát je to zdraží. No a jednoduše to zmícháte jednak u jedné s nějakým úplně nejobyčejnějším rumem. Kokos, teď si připadám jak úplně Láďa Hruška. To jsem takový receptář prima nápadu. Ale je to fakt drink, jako který si myslím, že oceníte, že si ho i sami doma namícháte možná. Že to není úplně taková pičovina. Tak dáme tak půl sklenice. Yeah. Jezus. Máme z toho větší strach než z toho absint. No a dolejeme rumíkem trochu. Vůbec se na to nechce spojit, svině. Postup je velmi podobný, jako u minulého drinku. Ano, ano. Já nevím, že toto je ještě víc trochu prosocky. No, jako je fakt, že to vypadá jak to Baileys, no. To aj bude tak chutná, uvidíš. A jako všeho všudy. Tak já nevím, jak se to vyrábí. Možná to tak fakt dělají, akorát to pak nalejou do té flašky. Bez toho. A dají tomu, vole, cenovku 3 kila. Výrobní cena 12 korun. No vidíš, jak se to hezky spojilo. Ale na můj vkus je tam strašně málo rumu ještě. Na můj ani ne, ale. No, já jsem šéf. To je inačí shaker, vole. To je inačí vitaminová bomba, vole. Kdyby jsme byli fitness boys, tak si to dáváme, nejsme. Což nejsme a nebudeme. My tak jenom tlápat hubou na internetu, tak, Vojto, tak, to, to nám jde. To by nám šlo. Ukaž. Oh, kurva. Jsem nějak přehnal s tím rumem. Vojto, rozlej to, prosím tě. Jo, myslíš, že je to dobrý nápad, když to uděláme, já? Já ti to svěřuju. Já jsem totiž úplný pitomec. To si musím nějak odhadnout. A ty vypadáš velice střízlivě, jako to by to nic nedělá nějak. To přijde teprve. Musí začát fungovat pořád. Ve vlaku, až pojedeš dom, ano. Ti chytne sraní, všecko. A vypadal tam ten hajzl docela dobře. Jo? Byl jsem se tam preventivně podívat. Ano, budu to zkontrolovat. Ty jsi věděl, že na tebe přijde nějaké kyselo. Tak, dámy a pánové, takový trošku vánoční drink. Bezdomovecké Baileys tady s Vojtou. Šťastné a veselé. Tak. Jo, ten tam vůbec není dobrý. Chci toho tady? Moc. Šňůři, a vidíte to? Na třetí pokus a přece jsem tě dostal. Jako, ono to fakt chutná, jak to Baileys, jo, ale tam... Ale je tam to toho rumu moc, no. Úplně strašná, jako... Dejte si tam toho rumu jenom tak, jakoby, jedna ku třem třeba. No určitě ne půl na půl, jak my. Bylo to až moc. Záleží, jak chcete mít veselé Vánoce.
No, po, dát si tři takové drinky, myslím, že by bylo hodně veselo. Ne? Já myslím, že jo. Jak bys Vojto hodnotil tento drink? Řečky, pro mě jako asi lehce horší než ten předchozí, nebo než ty předchozí dva, jo. Tak bych mu dal ty tři hvězdičky, nebo tu se může půlit hvězdičku. Můžeš dát tady půlečku, ještě nikdo nedal. Tři a půl. Kurva, to je originální nápad, vidíš to? No, to já nenapadlo, kurva, za 21 dílů. No, tak já si myslím, že to je takový jako opravdu dobrý vánoční, delikátní zážitek. Takové vosí hnízdečko, taková špička, takový zákuseček. Dám plný počet 5 hvězd. Já už jsem namrdaný nějaký. Ty ne, co to jsi udělá, vole? Jako ne, že bych to necítil. Jsi nějaký přízrak, vole, tady furt sedí, vole, furt je stejný, ty vole. Tak já vám, dámy a pánové, děkuji, že jste zhlédli tady toto speciálně lehce video. Děkuji Vojtovi, že přišel. Já děkuji za pozvání do této show. Každopádně ho sledujte, protože už čoskoro hitne 100 000 odběratelů a bude podle mě první tady z těch fotbalových kanálů, což bude velká věc. A kdybyste chtěli, mám novou kolekci triček pro rok 2020. Teď do Vánoc to asi už nestihnete, ale můžete objednávat nadále. Bude to pořád na shopu. Tak díky moc, Vojto. Díky vám. A zase u další míchanici příští rok. Naschledanou. Mějte se. Ahoj. Ty pičo, tak to mě nesedlo teda, vole. Ten první tě spíš potrápil, ne? Mě potrápili všecky, vole.